plánovaná aktivace. Bonton Film uvádí. Smrti. Doktore, jde! Hodina velkého trestu se přiblížila. Tento zákrok podle mého profesionální nebyl. My samozřejmě si počkáme na to, co se přesně zjistí, co se dělo předtím. Trhá nám váhu. Má to aj zvuk? Tu máš, ty hajzle jeden pošklivej! Eviku! Eviku Melona! Maňas toho vato. Čude? Pavle! Pojď, jdeme, jdeme! A jak to mohu zkusit, když tam nebudu všichni? Pozor, kolik milimetrů spadlo, co? Není nasazená proudnice, tak proudaska radši zdrhla. Teďka je to takový jako mám, nemám, seru na... Ne, říkáš, já jsem řekl seru, to jsem vůbec nechtěl. Já tam asi skočím po hlavě. Tak skoč ty, šuline! Za co, pane Bože, za co?
jdou po mně, jdou. Na každým rohu mají fotku mou. Chudáci malí! To je nápad, kolotoč koupím. Spíčený vedro? Já mám na to akorát tak suchý trenky. Tak říkáš, uvidíš babi a budou vlky. Záleží na holkách. Uvidíme, jak se to povede. A už to běží, už to skáče. Holky nás asi necákaj. Holky, prosíme. A teď do nás! Do mě, do mě! Do mě! Tak! Máme zvolek, velký trencle! Velký trencle zvolek, vol! Holky, děkujem! Dnešní podnebí funguje velmi teple. Podíváme se na Kozlovy teplé botičky. No, viděl jsem mašinu? Dár! Díky jsou vole těsné. Taková klasická neděle. Krása. Elektrikářský nůž. Sluníčko svítí, kabano, sex kubo zdarma, co víc si člověk může přát. Bude to pěkný čas. Celá planeta, hnědá barva, ostrá chuť,
pak. Slyšíte? Zadrhnout. A zrovna dneska. Tohle spolknete a po diskuzi. Aaaa! Zkuste to vyplivnout, opovažte se! Leji, kde jsi? Leji! Tam se zázrak! Diváky, ale jeho čas bude nejlepší! Pozor, tam ne! Já jsem vlastně hrozně citový a nedovedu to překonat. Já když vidím včeličku, pardon. A co jsem to říkal? To je z chlastu voda nein. Lidi si, vole! Dělejte s tím něco! Když já nevím! Božko! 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 Máš místo mozku zpívat kostku! Bych ho musel zabít. Everybody's got their problems. Everybody says the same thing to you. It's just a matter how you solve them. And knowing how to change the things you've been through. I feel I've come to realize how fast life can be compromised. Step back to see what's going on. I can't believe this happened to you. Se zase rozčílíš, víš, že máš srdce v prdeli. Just a matter how you solve them. But what else are we supposed to do? Yeah.
Ježíš Maria, táto, kde jsi? Já se tady bojím. Čo by si se bála, prosím tebe, jsem u tebe, tak mě neotravuj. Co pak teď mi nepůjdeme do vody? To, abych tam chytla ještě nějaký ten AIDS? Je to Janek. Kurva je to! Chytím. Jsem světlůžka. To jsme daleko nedojeli. Může se bez toho je? Kurva, na co by to tam dál? Tady by to jelo bez toho. Nebo ti jednu fláknu. Vy rozumíte trabantu? Říkají, že jsem odborník. Pamatujte, chybama se člověk učí. Já vůl. Máme po ptáka. Ty máš po ptákách. A ty máš zase po kozách.